Většina z nás zná úžasný film Underground od Emíra Kusturici. Ten nosíme v hlavách i v srdcích neustále, ale je tady ještě jiný Underground. Ten náš, český, který se sformoval v sedmdesátkách. A na ten jakoby v dnešní době tak trochu pomalu usedal prach a lidé pozapomínají, jak důležitou roli svého času hrál. Dnes je tady se mnou dalo by se říct, manažer a ředitel tohoto hnutí, František Čuňas Stárek. Ahoj Čuňas. Ahoj o to. Perfektní, že jsi na nás udělal čas. Na úvod mám zásadní otázku. Dokázal jsi představit v roce 89 nebo 87, 8 před revolucí, když jsme potom cinkali klíčema, že cinkáme za něco, co bude vypadat jako dnešek? Jo, popravdě po pravdě nedoved. Já jsem si uh, myslel, že to dožiju v komunismu. Jo? a v se, trochu trochu lidi říkají, už jsme to věděli, jak, to by, jak že už to končí ten komunismus, ale to věděli v 89. roce, když se to skutečně začalo hejbat, protože se pohnula šedá šedá ta, ta šedá zóna se pohnula. Asi. Ale do té doby to nevypadalo. Já jsem bohužel byl v té roce 89. celý ten rok jsem proseděl v base. A tam jsou informace jinak ceděný, ještě jinak, než byly než byli cenzurovaný lidem, kteří byli venku. Žádný rádio Svobodná Evropa, že jo, to, to, to nejpšlo. Tak... A takže, jsem, takže jsem byl úplně odříznutý a jen tak, co jsem mezi řádkama rudýho práva zjistil. OK, takže ty si myslel, že vlastně ten režim nepadne, že to takhle bude navždy. Když to Když, myslel, když měl poslední. bondy šedesátiny, tak jsem mu psal přání z kriminálu, posílal jsem mu to holubem a psal jsem mu, milý doktore, naše cesta končí za obzorem. Hmm. Ok, takže vlastně jste nebyli úplně plní optimismu, že to jednou se provalí a že to bude takhle rychlý ten konec. Jako to vlastně nevěděl konec nikdo. Konec se šupem. Ten se šup byl jako nevěděl. Takže teďka vlastně máme po revoluční období, je to 35 let, že jo, vypadá to takhle. Vlastně ty ideály, když se promítnu zpátky to Václava Havla, pravda a láska jsou pryč. Nenávratně vlastně. To jsem, to jsem prosím tě napsal do lidovek někdy v roce, v roce, 2008. Tak, jsem, tak začaly takové ty, ty tanečky sociální demokracie, jako jo, že ta ekonomika je podstatnější než ty lidský práva. Jako jo. Tak jsem to mě, napsal. Napsal jsem v Lidovkách je, Havel je v prdeli. Je, jediný, v čem byla Česká republika velmoc, tak byly lidský práva, tak už nejsme. Hmm. Ale ty si samozřejmě vyrůstal, jak jsem si zjistil, si vyrůstal na drsným severu, v poměrně drsných podmínkách, táta ve vězení, že jo? materiální, žádný blaho by to neprobíhal, jako jo, tam to bylo jako vyloženě jak se dnes, v dnešní době říká, low end, jo, ne, nebolo, jo? A když se v, v, tobě probíl ten rváč, takový tam, to je těžko říct, jako jo. Někteří to mají nebo to měli jako, jako šavel, když šel do Damašku. Jo? Mm. Takovou, takový, takovou vizi a, a, tam, se, tam se to jako změnilo. Já jsem tohle neměl. Nikdy. Já jsem uh, dlouhý vasi od dlouhý vlasy jsem bojoval od šestý třídy. Když začali Beatles, jo, tak já už jsem nosil fotku Beatles uh, v, v, peněžence jo, a, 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 už, jsem už jsem, už jsem bojoval, jestli budu mít vasi do půl uší a nebo až na duši. Aha. To byl už první, první, moje boje. A tak se to, ve, tak to vedlo až, až doteď. Ale v tom drsném kraji, kdy jako rvačky na nože, že jo, žiletky to, e, za kloboukem, to, tam jako rval se každý za sebe, tam se musel nějak obstát. To tam musel, musel každý. A musím říct, že se mi to hodilo pak ve base. Jo, jako, jo to, to, A to, protože tam jsme žili v. Na, na, okraji, ještě v, tom, ještě v, tom, severu jsme žili docela na okraji, že nás máničky nepouštěly do hospod, který byly v centru města, museli jsme být na periferii, byli jsme na hospodě Vyšehrad, kterou jsme sdíleli s tvrdýma kriminálníkama, který byli potetovaní v obličeji, prožitý desítky let ve Valdicích a, a, půlka hospody byly máničky a půlka hospody byly tyhle lidi. A Ale to se mi pak hodilo. Já když jsem přišel do vazby, jo, tak mi říkali, odkud jsi znáš Harryho? Já jsem říkal, vlastně no, teďka je ve Valdici. A oni říkali, očistili židli a říkali, sedni si, vole. Jo. Tak jste spolu takhle vycházeli, Máničky a... jo, hráli jsme fotbal, každý, každý rok jsme hráli Máničko, kriminálnícký fotbal. A co to bylo, ty, ty kriminálníci byli, to byli nějaký jako těžký zločinci? Zločinci, no, to byli, to byli vra, rváči, vrazy, jo, a to byly prostě normální, normální podsvětí, jako jo, a ty tam měli svoji hospodu. A nás, nás vykýblovali z to byla v divadle, v Teplickém divadle byla pivnice, z tý nás vyhodili, vlasatý už sem nesměj, no ho, okay. pryč. Tak jsme, se, tak jsme se zhledali z mého sporu, nikde jsme se nemohli chytit, až jsme našli ten Vyšehrad. Prosím tě, jakou muziku poslouchali kriminálníci? Country. Jo. Většinou country. No. 70... To, byl, to, byl, velký rozdíl od nás. V 70. letech nějaký no. veďměrá... jo. E -e jo, takhle. No, tak vidíš, na ne country neposlouchají lidi, kteří jsou jako úplně zkažený. Ne, ne, to ne, to je, hele, je ta kriminálnická kultura, jako jo, tak tam ta má svoji etiku, jako jo. Ale musíš ji najít. To okay, je okay. A kdy se, s tobě, kdy se v tobě narodil ten běc komunistů, ten nekompromisní no, jako rebel? To, to, to si myslím, že je rodinný. To je to asi v genech. Jako, jo, to jo, to už jako. po mio tátom... zastřelo NKVD za protisovětskou agitaci na Ukrajině. Jo. Táta v 50. letech seděl. Brácha ten seděl ještě za Hitlera v, koncentr... v vazbě Gestapa. Potom seděl v 70 letech, protože on byl jeden z mužů ledna, jako jo, tak mm. seděl za hanobení představitel z státu, konkrétně Brežněva. No, a když já jsem potom přijel e, poprvé s STBákama k mojí mámě na domovní prohlídku, Mimochodem ve dvě hodiny v noci mě tam přivezli, že jo, A lep, tak máma bydlela přízemí, tak ji takhle lepili na okno to usnesení o domovní prohlídce. A tak máma otevřela, kouká a říká, no tak to gestapo aspoň přijelo ve Ježíš. Ty, ty se styděl člověk. Jo, vidíš to. Se styděli. To je... Hele, underground sehemžil um, se dnes už jako vlastně románovýma postavama. Jo. <laughs> Mavel, Havel, mm. Jirous, je, můžná, jo, Karásek, jo. Je to vlastně jako kdyby, když to bereme zpětně, děkuji, že si mi přinesl uh, v okno viny, jo. Když to bereme zpětně, tak uh, jako kdyby se zkamarádil s postavami z historických knížek. Já někdy říkám, že se cítím jako Buffalo Bill, půl života to dělal a půl života to potom hrál v cirkuse. No, to. A co, ten Karel Kryl stal trošku stranou od vás? No, tak zejména, já si ho pamatuju z Teplic, když zpíval v Kixu. Jo? Tam jsme měli... V takové... kolikátém roce? V 67. roce. Tam jsme měli Kixklub a Kryl dostal tenkrát, on dělal v Bechyni tu průmyslovku keramickou a tenkrát ještě byl systém umístěnek. Jo? Takže on po maturitě dostal umístěnku do sklo unionu Teplice. No a tam musel začít, začít pracovat. No. A tak se přistěhoval do Teplic a našel si ten Kixklub, což byl takový bytnický klubík, jako jo. Asi. A, a přišel a řekl, jako já bych zahrál na kytaru. Můžu si zahrát, to může každý. A byl dobrý? No, je A třeba ta písnička Důchodce, tak ta je z Teplic. Říkejme jo. mu třeba důchodce. důchodce. no. Já dokonce jsem znal toho, toho, kdo mu, kdyby to byl obraz, tak bych, tak, tak bych znám toho modela který mu k tomu stál. Jo. Tam byl skutečně jeden tak mám s ním fotku dokonce, byl takový jeden somrák v to, byl, to byla taková rázovitá figurka, říkal se mu boulička, tady vedle hlavy, vedle voka měl takový to boul, měl bouly, no. A, a ten přesně do, podle toho, on to toho, on ten, ten byl no. na tom nádraží a tak, ten to podle něj Kryl napálil. Já jsem si vždycky předsta představoval, a jako, že vypadá jako ten obraz od Jet Total Aqualung. Jo. Tak on tak trošku vypadá. Já ti někdy ukážu tu fotku, tak on tak trochu vypadá. A eh, on, eh, když, když Kryl to zahrál poprvé v tom Kixu, tak jsem říkal, no to je obouličkový. No, a bylo. A bylo. Hele a on potom ten Karel Krill nějak byl úplně zklamaný tím polistopadovým vývojem. To je pravda. Rozloučil se s Dissentem, s Undergroundem a byl, umřel v nějaký depresi, že jo? Nevíš, co to k tomu vedlo tehdy? Já nevím, možná, možná, očekával víc, že on přišel k Havlovi a říkal mu, co mám dělat, dej mi úkol nějaký. Jasně. A on mu řekl, jezdí a, zpí, a hraj a zpívej. Možná, že... Chtěl nějaký spíš úřednický úkol ve státní správě? Já no, bych neřekl úřednický, ale chtěl, chtěl nějaký, rozho, nějaký, rozhodovací, že měl pocit, že, že toho ví víc, ale to všichni ty lidi, co přišli z exilu. Ty měli pocit, že přinášejí nějaký know-how, že jo? A možná i přinášeli, jako jo? Možná, víš co, viděli tu nemilosrdnost těch peněz a možná a si říkali, my... to tady oni neznají, tak jim to ukážeme a trošku vyděláme. Možná jo. Možná. My jsme byli to naivní zase trochu. Ne, úplně. Jo. Elp, já, mě strašně zajímá jedna otázka. Proč vlastně vznikl Androš a Dizent tak dlouho po té únorové revoluci? Jo? Mi to přijde jako, že kdyby ten bolševik se vyjádřil, vyřádil tím smrtícím jako aktivitou popravami a zavěrně v 50. letech, pak trošku se vyfouknul, vlastně přišly 60. leta, jako ale to si správně. Jako, ty, ty, to upevňování moci, to skutečně byla ta brutalita. Jo? to byly ty, ty popravy, ty lágry, že jo, plný politických vězňů, jako, jo? A tak to, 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 je, já třeba, když se mě ptají na kriminály, tak já říkám, no, ty lidi, samozřejmě, co byli v 50. letech v kriminálech, tak tam šlo o život, každý den jim šlo, buď to v té šachtě, nebo v tom lágru, prostě šlo jim o život, ale byli spolu, together. Jo? To, tam prostě byli profesoři, faráři, eh, politici, že jo? ty všichni tam byli spolu. Já jsem za celou dobu, co jsem seděl, čtyři roky, eh, tak jsem neviděl druhého politického vězně. To už byla tak, so, to už oni měli tak sofistikovaně. Promákli, pro že vás z, z, že nás jenom mezi krmi, jsem se ne, nebyl schopen od nikoho nic naučit. Jediné, co jsem se v krmi naučil, bylo odmykat fabku bez klíče. Fakt? U Umíš to do dneska? Jo, a to umí každý. No teď oni jsou teďka lepší, ty fapky. To, <laughs> to, to, už nejde. Mají tam sobě ty písty, mají mají překložený, ten, to už nejde. Ale, ale ty, co normálně, ty, ty staré fabky, to, to se od, to se odháčkovalo, to, to, to ještě umím. No. No, tak... ale, ale ale musíme najít ty Ale vrátím se k tvoji otázce. V těch 50. letech samozřejmě tam byly ty nadšený, svazáci, že jo, ty jsou vidět. Jako. Ale už na přelomu 50. a 60. let přelezl železnou oponu rock and roll. A rock and roll byl byla muzika, která v sobě, v sobě nese rebelství. Že jo? A to, to rebelství, to prostě už ty komunisti nemohli nemohli akceptovat. Ale ono to, ono, to, bylo rebelství v Americe, taky to zakazovali. A na západě jo? se na ně dívali, na ten rock se dívali jako něco podezřelého, že jo, nějaký anarchoidní, jo, levičácký, jako jo, ale ve chvíli, ale, ale to, to, jak byl, jak byli potlačovaný uh, uh, na západě, nebo jaký, jaký, jak se k něm stavil politický systém na západě, to nebylo nic proti tomu, co se potom dělo na východě, jo, v těch totalitních zemích, jo, v, První takový první střed s mocí byl někdy zaznamenaný v roce 1957, kdy nějaký kluci měli jít na vojnu, tak si půjčili magneták a v Mánesu hráli Elvis Presley. 57, jo? 57. Hráli Elvis Presleyho a tančili s holkama, jo? Rock and roll. Soud, pochytali je, soud a dostali natvrdo, natvrdo, tresty. Je 18 měsíců, ty holky dostaly 10 měsíců, ty kluci tak? 18 a to, měsíců tenka, na ano, do toho, no to, do toho prostředí těch vězení to nebyla před. Takže to by, a potom tady už na začátku na přelomu, jo, někdy v 61. roce se už tady objevuje aktivní dě, jako dělat rock and roll aktivně. To, to byla skupina Hell's Devils, která už teda dělala ty ro, to, tu tu rollovou roll muziku to, co obslechli z rádia Luxembourg, jo, to, co slyšeli z toho rádia Munich, který vysílalo v západní Německu pro americký vojáky, jo, tam jim posílali německé holky jejich a tím zahrajou nějaký písničky a to byly rock and Rolly. A no, oni tohle hráli už tady. A to byl první kapela, kterou bychom mohli nazývat proto undergroundem. Ok, No, víš co, protože tvý, tvý generaci se splnilo vlastně, nesplnitelný skoro. Jo. Vy vám se splnil sen. Vy jste měli jako stejně všechny mladé generace, bojovali jste proti, proti, režimu, který byl konformní, byl zpátečnický, byl zkostnatělý, takovej, makovej, jako každá generace mladá. Jo, že ti 15 let do toho světa a řekneš, to stojí za hovno, jako jdeme to rozbít. Ale vy jste ho fakt rozbili, jo. No, přispěli jsme k tomu. Být, jo, hodně jste no, k tomu přispěli. a no, myslím, že ten tvůj ten tvůj díl na tom byl rozhodující. Jo. Já, já jsem se tě několikrát ptal na to, kdy se stal ten zlom že jo, v tvém životě a myslím si, já osobně, buď mi to potvrdit nebo vyvrat, že to bylo setkání s, s, člověkem, který, který psal básně, a jedna z nich, já jsem si tady připravil, a to se mi strašně líbí, jo. Jak dlouho, Bože, ještě snesu, že žiju v ustavičném stresu, jak tak dlouho, jak tak se, se tobě, tobě zachce, zachce, potrvá, potrvá moje frustrace. frustrace. Pokorný jsem, přemáhám strach, dnes budu tě prosit v modlitbách, abys mi aspoň potom všem do úst k básním dalším. Ivan Martin Jirous Tohle to si myslím, že bylo pro tebe kruciální no, setkání. Bylo to kruciální setkání, ale ten underground už na severu žil. Jo. Tady byly takové dvě centra. Pražský a severočeský. Protože to je severní Čechy, to je ta kotlina sever, mezi Krušnýma horama a Středočeským pohřbím, tak to je, to je Děčín, Ústí, Teplice, Bylina, Duchcov, most, až do Chomutova. Mm -hmm, jo? Mm -hmm. A tam je, tam je vlak, který, to, který tam jezdí, co chvíli tenkrát jezdil, a to je velký skoro jako Praha tohleto. Jo? Sice to je roztaže... Jako na počet obyvatel. Sice to je roztážený do nudle, ale všichni jsme se tam znali, protože jsme furt pendlovali. Ty dělali školu v komutově, jezdili, jezdili domů do Teplice. a tak jako prostě furt to, furt to, pendlovalo. Všichni jsme se tam znali a viděli jsme ty hospody, které jsou ty v centru, opravdu v centru tohle jsou ty Teplice, které byly, já jsem byl z Teplic a to bylo tak opravdu, kde se to jako zbíhalo docela. Jo. A tak, ty, tak ten sever měl měl už ten André, my už jsme tam dělali happeningy, my už jsme tam prostě samizdaty jsme si dě, psali svoje, jako jo, to už tam prostě žilo. Jak jste Ale si spo... samizdaty prostě tě rozmnožovali tenkrát? Tehdy ještě strojopisy. To jsme ještě neměli, ještě jsme nebyli na, na uh, nějakých rozmnožovacích strojích, to ještě, to ještě, tak. Ale fakt je ten, že v, te, že v Teplicích jsem můj první rozmnožovací stroj, Ormik, tak jsem ho sehnal. Jo. Protože tam, bylo, tam byla, tam eh, fabrika nebo podnik, který se jmenoval kancelářský stroje. A ty kluci, co se tam učili, učňové, tak chodili s náma do hospody. Já jsem jim, ale to už je pozdě, to už Řekni mluvím, mi, koliká to je rok tohle? To, te, teď mluvím o roce 75. 75. Jo? A, a já jsem jim říkal, my bychom potřebovali nějaký rozmnožovák, protože tehdy to bylo, nukleární tajemství. To byl high -tech, to, jo? Jasně, to neexistovalo mít někdo soukromý rozmnožovák, že jo? Tam každej, každá sekretářka musela vždycky si odčíslovanou blánu do cyklostylu, jo? Zapsat do sešitu, že jo? Byl tam soudruh pro zvláštní úkoly, který to vydával, to, pak to... zase komisionálně likvidoval, takhle s tím fungovalo to. A to vyprávíš jako plný humoru a energie. Já odbočím. Fungovalo něco jako jako undergroundový humor, v typy Určitě, no to, bez, to bez toho nešlo, to, protože to kompenzoval, no kompenzoval, humor, kompenzoval strach. Jasně. Jo, protože zase na druhý moment každý někdy se mě ptají lidi, no, a to se nebál. Jasně, že jsem se bál. Vždycky ráno v tom, když se probouzíš, jo, tak v tom, tak v tom, po, tom polospánku ještě, tak jsem vždycky slyšel bim, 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 čtyři dveře. A to byli policajti. Jo, jo. Protože vždycky přijížděli v 6 hodin. Jo, auto. Auto. Jo, a ty za čtvrty dveře bouchly před barákem, tak už jsem věděl, že jdou pro mě. No, co Dobrý. No, takže to jsem se bál samozřejmě, ale ten humor, jak jsme to, jak jsme to bagatelizovali, jak jsme černý humor používali a tak, tak to, byl, to byla ta kompenzace. Pro, pro Znáš tu sérii typu jak břežně potká Husáka, No, to byly jich mraky, jako, no. Brežněj potká Husáka a říká mu, ty Husáku, už nemůžeš být prezidentem. A Husák, ježišmarja, jak to? proč, jsem zklamal, veď, jsem komunista. A on říká, Husáku, je to kvůli jménu. To H na začátku, to je jako hovno. A to by ti odpustili v Moskvě. A to K na konci, to je jako kurva. A to ti také odpustíme, ale to USA mezi tím. <laughs> to je dobrý. A to víš, jak uh, Husák, Štrougal a uh, Bilak uh, měli je do Francie. Ne. A říkali, ty my máme takový blbý jména, ale my jsme si je měli, oni takový de Gaulle, jako jo, to vypadá dobře. A tak oni říkali, no tak to D, to, to bychom, tak já bych mohl být de Hus. A říkali, no vidíš, to je dobrý jméno. A, a, a de Štrou, No to je taky dobrý. Říkám, tak já nejedu. To <laughs> debilak, jo. To je to, hele, já, já jako zpětně, když se na to podíváš, to bylo šílený panoptikum, jako ty dětkové. Ale víš co, jak bude připadat dnešní, dnešní reprezentace politická lidem, kterým je dneska 10 nebo 12, tak si budu říkat, to líme, co to tam no, bylo za lidi, jako, jak to mohli vidět. Já když poslouchám ty ty debaty dnešních takzvaně woke, neboli probuzených lidí, kteří prostě ten svět opravdu vidí jinak. Já nejsem probuzený, rád bych byl, ale už se mi to asi neprobudí. Jo. Jak dokážou stmelit do jedné argumentační věty něco jako Masaryk, něco jako Čapek, něco jako Green Deal, něco jako prostě rovnost všech pohlaví, svatby pro všechny <laughs> a tak dále. A je to, je to taková vata, takový pelmel, že mně to přijde, že, že k nějakému pevnějšímu postoji jim vlastně jako by chyběl společný nepřítel, jako vy jste měli KSČ, tak jedem, jsme a tady, je, tady jsou jasné. Hlavně, hlavně, něco. No. Jako, no. Ne, já, ty, tyhle, já, já, Facebook nemám. Nemáš, Jsem buď šťast, rád. Šťastný člověk. No. Když si mluvil o tom pohavích, jako, jo, Povšimni si v tom časopise, co, co jsem ti dal, knížák tam má krásný kresby. Já jsem tam viděl, jsou tam dv, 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 dvě, dvě perka, no, mají chlapy a tak dále. Ale já mám jednu naivní strašně otázku. Kdybys měl kouzelnou hůlku, koho z těch uh, titánů by probudil zpátky z těch svých historických postav? No, no já tak má. Magor by nám toho řekl hodně ještě, myslím, to by, ten by ještě... A starýho Němce, Jirku Němce. Mm. Jo, protože ten je, to je nedoceněná postava český... I je historii, málo známý. Málo, no. Hele, uh, chartu tu, dali, tu, vymysleli Němec s Havlem. Protože byl ten proces z Plastic People, to byl ten rok 76, byl ten rok Plastic People, že jo? A my jsme byli v base a teď jako, jako široký, široký pole solidarity ze všech politických úhlů, jako jo? Od Petra Úla až po, až po Vaška Bendu, Jo, tak to bylo nevýdaný, neslíchaný, protože do té doby sice byl tady nějaký dizent, ale když zavřeli komunistu, tak protestovali komunisti bývalí. Když zavřeli faráře, tak za protestovali křesťani. Jako jo, ale mezi, mezi ní to nebylo. Ale protože my jsme byli tabule rasa, jo, tak nás my jsme neměli žádný politický počmárání, tak za nás mohli bojovat všichni. A tak se prostě najednou stala taková nevýdaná, neslíchaná věc, že všichni byli za jedno. A to právě e, Jiří Němec s Václavem Havlem e, uchopili tu skutečnost a říkají, to by bylo škoda, teď po tom procesu, kdy de facto se podařilo, že jsme, že jsme vyvázli s nějakým kompromisním trestem, tak by bylo škoda tohle společenství rozpustit. A jak jste, jako vlastně vy tvrdá parta ze severu vycházeli spíš takovým intelektuálštějším prostředím v Praze? To, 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 je, to máš naprosto trefnou otázku. E, ty, ty karty byly rozdaný tak, mm. předtím, než jsme se jako docela to, takže, že my jsme jim říkali zasraný intoši a oni nám říkali severočeský lopaty. Jo. Skvělý. A to bylo naprosto, naprosto všechno říkající, ale fakt je ten, že že později, jako, jo, jak, se, jak, se, to, jak se to jako pro, začalo prolínat, protože to, jak jsme mluvili o tom kruciálním setkání s Magorem, jako, jo, tak to se právě stalo na základě toho, že budeme vydávat společný časopis. Jo. My jsme měli tehdy připraveno, že v tom prostom, jak jsem naznačil, ten, ten kus země na tom severu, tak tam a ještě až na, do, na západ, až do Mariánské chlázní, že budeme vydávat časo časopis. Jo. A já jsem se, nějak jsme se o do, tom do, domluvili s, s Magorem a on mi řekl, tehdy už jsme jako k sobě měli důvěru, dost vysoký stupeň důvěry, a tak on mi řekl taky přísně tajnou jeho věc zase, že oni chtějí taky vydávat časopis a že ho taky připravují, A že se bude jmenovat Plastic People in the Sky, jako že už jsou plastici na nebi ne? z toho vesmíru. A, a tak jsme se dohodli, že by byla kravina dělat dva de facto stejné časopisy a že to dáme dohromady. A tadle to dohromady, tak to byl právě to, jak taková ta svatba toho severočeského undergroundu a toho pražského. Kdo vymyslel název Vokno? Vokno jsem vymyslel já, ale to bylo o tři roky později, protože tehdy ještě to, to, ne, to, to nebylo, ještě Vokno. Víš, co mě strašně zajímá jedna věc, jako třeba ten... Ty říkáš, vytlačili nás z, z centra Teplice do nějakého mezi periferie. Proč oni vlastně místo toho třeba vám nepovolili trochu? A měli by klid, ať si zahrajou muziku, ať si mávla se, a co se to, jako děje? To, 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 tohle to, co ty říkáš, když byl právě ten 76. rok, tak psali italský komunisti, psali Husákovi. Jako jo, psali soudruhu, proč nenecháš ty ty mladý dělníky, ať si po práci zahrajou Teď na ty... Vy jste vlastně přesně, vy jste byli dělníci, Na ty elektrické kytary. No. Teď to přece nemůže ohrozit budování socialismu. Oni měli pocit, že to ohrožuje, protože to neměli pod kontrolou. Protože socialismus se mohl budovat jedině tak, že ze zhora, že musí být všechno pod kontrolou. A my jsme pod kontrolou být nechtěli a nikdy jsme se pod tu kontrolu ne nedali. Jasně. Ale vy jste neměli žádný politický cíle, vy jste ne. měli kulturní cíle. My jsme, my jsme, chtěli, jediný, co jsme od, od státu chtěli, dejte nám pokoj. My si to uděláme sami, nechte nás. To bylo to, to to to, moc. To bylo moc, ano. To jste chtěli moc protože vy jste byli v kultuře a kultura už má nějaký texty, už má Jasně, nějaká jasný. sdělení, už je pro nějaké nespravedlnosti a už dokáže rebelovat a začíná otřásat modlama, který byly tenkrát nedotknuté. Fax mají text, když se mění modus hudby, když se změnil modus hudby, třesou se hradby velkoměst. Je to tak. No je, my jsme text. Ale když eh, ona samozřejmě potom přišla, přišla nějaká revoluce. Jo. A co se stalo tenkrát s časopisem, který byl, který byl legendární? Jo. Eh, já jsem se vrátil z kriminálu 26. listopadu hmm. a hned jsem, hned jsem čau, čau. a on vycházel, on vycházel i bez mě, tehdy už, tehdy už ta, ta skupina, která dělala ty okno, to okno, tak už byla do, do té míry silná, že já už jsem tam nemusel být u toho, jako jo. už měli udělanou agenturu okno, která vydávala zprávy, jako jo, tak, no, takže to frčelo docela, no. a tak ty první začátek 90. roku, tak to docela jelo. Vydali jsme až do čísla 30, jsme to vydávali do roku, já už jsem tam teda nebyl, já už jsem byl v BISu, ale do roku 95. Jo. Pak to chcíplo na ekonomiku, Aha. protože papír vyletěl nahoru, poligrafické služby vyletěly, takže to prostě to by stálo tehdy, že by si to nikdo nekoupil. Takže ty si organizoval uh noviny, články, jezdil si potom pacifiku prostě eh, severočeským, no, no, jo, no. organizoval z koncerty. Ty jsi vlastně byl, jak já jsem to řekl, ty jsi byl ředitelem Severočeského v, v Severních Těchách jsem, jsem plnil organizační záležitosti Manager bych řekl. Manager je dobrá věc, protože bez managementu se nestane nic, jo. To všichni pařejí, no. všichni no, jsou... Když se, když se dělá happening, no tak musí někdo zavelet. jo? Musí říct, budeme v tuhle chvíli na tomhle místě. A jo. co k tomu potřebujeme. A co, A přineste si tohle. <laughs> jaký, jaký jste měli... Do zahraničí kontakty. Vláci, a, když budu mluvit za, za časopis, jako jo, tak to docela, docela jo, protože s tím Polskem byl, byl docela kontakt a ve Varšavě vycházel časopis Puls, který byl velmi blízko v oknu. Jo, to vydávali mladí varšavskí spisovatelé, mezi nimi taky Andrzej Jagodinský, který je bohemista, který, kterýho já znám od roku 72, kdy byl v Praze a bydlel se mnou na komuně v Gorazdově ulici. Jako jo, takže to... Jste komuně, jo? No, ty, ty, ten způsob života byl víceméně komuní. No. Tak to jste měli krásný. A Poláci byli velkou inspirací, nebo jim tam ta solidárnost přece začala už. Hlavně hlubit. byli samizdatovou velmocí. jako hmm. jo. Tam se vydávaly dělnické noviny v 30 tisících kusech. Jako, jo. Ale tam měli jednu věc, kterou my jsme neměli. Tam měli kláštery. A to bylo nedotknutelné území. Nikdy za komunismu. Polska, polský ubeky, tak se říkal STbákům v Polsku ubek, tak ty nikdy nevstoupili do žádného kláštera. Tak Aha. proto tam mohli být skovaný lidi, skovaná technika, že to všechno prostě, to my jsme tady neměli jediný místo, který by bylo pro STB tabu. Jasně, mohli všechno. A to dobře vím. Ale a teďka ty Poláci, jo, oni, Oni vlastně, nám přišlo strašně divný, že už s takovým náskokem před 89. šli tvrdě do režimu. jako jo. Já jsem říkal, to přece musí tam ty, ty, ta polská armáda v politice utopit v krvi a ono se to nestalo. Protože Polák je dřív Polákem než komunistou. Jasně. Bohužel tady byli internacionální komunisti jo. a ono to bylo dané taky tím, že jsme byli Československo. Jo, pro Čechy byli komunisti Slováci a pro Slováky zase Češi. Jako jo. Takže tam ten, tam prostě ten internacionalismus fungoval. A nějaké kontakty s východními Němci? Východními Němci byly taky kontakty, ale tam, tam nikdy se ta, ta opozice, aspoň teda ta undergroundová, tak ta se nikdy úplně nesformovala, protože tam jejich hlavním cílem, když byli v opozici, tak bylo dostat se do západního Německa. Aha, stačí do západního Berlína, že? Nebo do západně, prostě pryč z toho, protože tam byla, tam, jako já si to dovedu představit, jako kdybychom měli západní Československo, že jo? To, to bys... jasně, každý tam bych chtěl. chtěl? Coca-Cola. Hm. Jo, jo, Coca jo, Coca-Cola. Jo, no, okay. Ale s Maďarskem jsme měli takový. Jo, kohu... a to je docela daleko. A tam, a tam, no to z Bratislavy, jsme měli kamarády v Bratislavě, že jo? A tak tam, eh, tam to bylo trochu, volnější v Maďarsku, jo. Tam to bylo tak na Co úrovni. To jsme jim záviděli. Přesně. Tam to bylo tak na úrovni jazzové sekce jako, jo, mm. takový pololegální. Tam byl tam vydávali časopis Mozgovilák a to byl vlastně tam byl klub, jo, a ten vydával svůj měsíční program. Ale ten program byl na čtyřech stránkách a zbytek to byl časopis normálně, ale ten byl ten tak psal že i Nepsabačák, což bylo to rudý právo ma maďarský, že? tak ty psali v Nepsabačák, co si to dovolili napsat v tom mozgoviláku. Jako. Normálně byl dialog. Normálně jako. tam tam nastával v určité chvíli opravdu tiskový dialog. To je ale oni měli i lepší, jako jim to generovalo i lepší kapely. Jasně, protože, Samozřejmě. Oni, jim neve, protože oni mohli. Neodpírali jim aparatury nic koláci, to a tež. A, jo. a jezdili tam západní, my jsme jezdili furt, na. Kýš stadion, to si pamatuju, dokud jsem měl pas, a pas jsem neměl, ale dokud jsem měl tu doložku, tak jsme furt, když tam něco hrálo v Maďarsku, tak šupky ruky. Easy Rider jsem viděl prvně v Budapešti. Fakt? No, tak. no vidíš, tak nám, nám, tady muselo stačit v Praze, když Přijela brněnská nezávislá scéna, jo. tři rychlostní pepíček jo, a jsme všichni zírali, říkám, no tohle, tom, co to je jo, za bomba. Jako, okay. No jo, ale potom jako 89. rok, plní nadšení, že jo, zazvonili jsme, Bolševik pryč a teďka vlastně Havel na hradě. A jak to bylo s tebou? 89? No, já jsem v Havel na hradě, tak... Já jsem měl dělal ty, ty, ten, ten okno, že jo, jsme dělali, vydávali jsme čas, vydávali jsme tady ten časopis vokno, okno, vydávali jsme voknoviny, což bylo, vycházelo každý týden tenkrát, jako jo, to frčelo, vydávali jsme knihy, připravovali jsme videomagazín, jako jo, takže to jako, to jako, frčilo. a najednou jsem jednou potkal, Uh, pak jsem byl v Americe jako nějaký čas a vrátil jsem se a potkal jsem na schodech toho baráku, v kterém jsme sídlili uh, v Bolzánové ulici, tak uh, byli taky uh, dnešní respekt, jako jo, tehdy se to jmenovalo uh, informační magazín, nebo uh, informa já nevím, no nevím už, a, uh, a, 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 vedl to Rum, Honza Ruml jo, a potkal jsem Ruma a on mi říkal, ale máme přijít za Havlému, a tak já jsem říkal, co chce, já nemám čas. A on říkal, no, chce něco, aby jsme, aby jsme, vyhodili z té báky, aby jsme šli na to. Tak jo, já jsem tak tam nešel s Rumlem a šel jsem tam sám. A, a, Havel mi říkal, no, potřebuji, na tom, na tom, ten, ten sachr, ten prostě je ve vleku těch STBáků, ten ty STBáky nevyhodí. On to byl první ministr vnitra, vnitra, že? Vnitra, jasně. Ten on, on je nevyhodí. On prostě, on prostě s a se snaží kooperovat. A vy musíte tam jít a vy budete ty, který je prostě vyhoděj z toho vnitra. A, a, a ta řekl mi, jdi tam na dva měsíce. Já jsem říkal, a ne, nemůžu. On Říkal, Na dva měsíce tam jdi. Dva měsíce. Tak já jsem, dobře, no tak dva měsíce, to snad ten časopis vydrží, no. Tak jsem tam šel na dva měsíce a byl jsem tam 17 let. Ale to je ještě paradoxní, že oni ti dali byt na sídlišti, kterým se Praze říká obušek, že jo? Na oni bydleli všichni, jo? Takže a jak vypadal ten první den, že tam přišel, měl se asi háro, ne? No, já jsem přišel, když jsme měli barák, na, tehdy jsem měl Majakovský, dneska Peleová ulice, a tam se z, tenkrát se zrovna odpravoval kachlík nějak, jo. A tak se to přestě, a kachlík byl hotový, a tak to ministerstvo se přestěhlo zpátky do kachlíku. A my jsme dostali ten barák, v té pelovce. A, a kachlík slangově říkáš tu kachlíkárnu, kachlík, která vnitro, je vnitro, celý ministerstvo vnitra. A, e, a ten barák, v té pelovce, tak ten byl prostě, e, já nevím, 6 šest pater, 6 šest pater, obrovská budova, úplně prázdný, jo. A, a teď já jsem neměl nic, ten sachr, ten sachr neměl, byl k nám nepřátelský. Jako za, Protože jste vy vlastně, on věděl, že on že jo, pochopitelně už věděl, že jsme nějaká pátá kolona, která úderka, která, úderka, která, tam jako má udělat za... No, tak já jsem tam prvně přišel a tam normálně hlídali policajti ten barák, jo, a já jsem jim ukázal takovou legitimaci občanského fóra. A na tu jsem se tam dostal normálně. To jako občanský a, forum, puste mě, nebo občanský, to byla tam modrá, my, my, tenkrát občanský forum měl tři, tři druhy legitimací, a, a kdo ve špalíčku dělal, ten měl červenou, kdo, kdo ve špalíčku měl volný přístup, ten měl modrou, a pak byly návštěvy, ty měly hnědou. Jako, jo. Tak já jsem měl tu modrou, a to jsem jim ukázal, a tam mě teda pustili, Ruma taky, Myslím, že už tam byl. A šli a teď, jste zatím a teď, s panem Sachrem, jo? Ne, do toho prázdného baráku úplně. Jste šli se podívat. No, a, a, teď my tam chodíme po chodbách všechny kanceláře zamče. A ne, jsme potkali takového malého mužíka. A říkal, mu, co tady jste? A on říkal, já jsem tady správce. A já jsem mu říkal, a máte klíče od kanceláří? A on říkal, no, to, co mají u klízečky. A on říkal, tady od týdle. Tak normálně první sekret jsme otevřeli a tam jsme sedli a tam jsme začali úřadovat. Takže ty si neviděl žádný ty, ty tajný policajt, no ty tam nebyli. No tak ty byli doma, ty, byli, ty museli sedět doma Jo, museli sedět doma, jo. No. A, teď, a teď co chvíli všechny telefony v kancelářích tam zvonili a vždycky, když jsi to vzal, tak říkali, tady Tonda, je tam Karel? Je takhle. A my jsme říkali, tady Úřad pro ochranu ústavy a demokracie. Oj. <laughs> to byli agenti, kteří hledali svý řídící Pány. orgány. A jasně. Hm. Hele, no tak, jak jste z toho vybředli teda. No, vyhodili jsme 8 tisíc z té báku. Za jak dlouho? Za dva měsíce. <laughs> Nebránili se? E, oni s tím tak trochu počítali. Oni když už byli doma na těch, na těch, na těch, na těch nucený, no, nucený dovolení, tak už tak jako trochu počítali s tím, že že Jaký jste měli zámysl s tou, s tou bezpečnostní informační službou, no, hlavní, která se transformovala? Co bylo Hlavní, byl, hlavní myšlenka byla ta, že musíme oddělit e, tu informační moc od exekutivní moci. Mm -hmm. jo? Protože to, to bylo to, co vlastně STB zneužila vždycky. Jo? Že oni věděli informace a na základě toho dělali nějaký exekutivní vyšetřování, že yes. jo, zavírání do kriminálu. Ano. Tak, tak to jsme říkali, tohle to se musí rozštívat. Ale vám jako ten boj proti vnitřnímu nepříteli, jak si odpadl. Jo. To, Takže no, o čem to? No, to je těžký, protože je, te, tehdy tady, tehdy třeba tady zase začaly ty, ty estebáci, jo, se pomalu přelejvali do těch soukromých bezpečnostních služeb, ano. Jo. A najednou tady byla meraky lidí, kteří byli ozbrojení na základě nějakých kolektivních z, těch zbrojních kde nebyla kontrola, kdo má jaký zbraně a tak. Jako, jo, čili to, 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 jako mělo taky aspekty vnitřní, vnitřního nebezpečí. Jako. A bylo to vnitřní nebezpečí, taky se na, musel narazit na na tajné služby třeba z Ruska, že? Samozřejmě, samozřejmě. A my, ale potom, jako po letech, tak my v té komunita si hodně spolu protože nemůžou mluvit s lidma venku, to mají přísně tajný, že jo, a tak se jako hodně povídají. A tak nám říkali z jistý země velký, říkali, ty Rusáci z vás byli tehdy úplně hotoví, protože vy jste se chovali úplně nestandardně, a vy jste dělali úplně nestandardní kroky, které se ve spravodajské práci nedějou. Hmm. A já bych si asi jim říkal, to se nedivte, my jsme to nevěděli. No jasně, kdo, byste, kdo by vás to naučil, jsme že jo? Nevěděli. No ale ono samozřejmě ty devadesátky potom byly, to bylo to, to byly vlastně druhý 50, že jo, to je divoký kraj, jako jo, privatizace, korupce, banky, peníze, to tu nikdy nebylo, jako, ale to vy jste neměli v gestii. To to ne, to ne, my, jsme měli, my jsme měli, ochranu proti terorismu, že jo? Tak jako a samozřejmě, že i, významné významný ekonomický zájmy jako státu, jako, ale e, řeknu ti, že jsme na to neměli prostě. ty, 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 ty korporace, Měli vždycky lepší právníky, jo? vždycky měli lepší ukotvení jako v, v, v organizační a tak. Jako. No, ten, ten stát ne, neměl tolik peněz ab, na tutletu, na aby si to mohl s nima regulérně rozdat. Ten. A co tam, co tam tenkrát jako vlastně přišlo z, z, za lidi? To přišli civilové. Jako... Hele, já jsem se bavil s jedním, s jedním Němcem, který byl z BND, že jo? a on mi říkal o tom, jak, jak stavíme službu. jako jo? A on mi říkal, co si myslí, že tady po válce bylo. My jsme dávali dohromady tu službu. A to byly, za, to byly polovička, byli bývalí z, Hitlerov, z, Hitlerových služeb a polovička byli z koncentráků. A ty se museli domluvit. A takhle se stavila služba tady. A já jsem mu právě říkal, že my jsme brali vyhozený STBáky, který byli vyhozený v 68. To byly, tam se říkal bývalý. Jasný, jako, no? A, a potom tam byli noví lidi, kteří o službě nevě, o tajných službách nevěděli celkem nic. Jo. A je, nějakej, je nějakej, Nějaká kauza, na kterou jsi hrdý, že si opravdu jako zabránil prostě. No docela jo, jo. to jo. atomová bomba. Jo. Proběhla to, jo. To, to, tady čověče, to, to, to tady, tehdy, se jako o Klausovi se říkal, že má špatný vztah k tajným službám a tak jako jo. A to teda opravdu prokaučovali tady tehdy, Tady normálně jsme zachytili, že když, když v západním v, Něme, v Německu tehdy, jo, když chytili, já nevím, asi 4 gramy obohaceného uranu, tak to byl, to byl, úplně bomba, jako jo, tam, tam okamžitě, celé jako z bezpečnostní služby tam lítali a, a, tady normálně jsme zjistili, že tady má, že tady má jít 3,3 kg, třetina atomový půmínu. Fakt? A, od, a, chytli jste to, jo? A to jsme chytli. Ten, ten, ten jeden pracovník ze Řeže, ten, ten, seděl za to. Jo, to, to jako, jo? Ne, to, to, byla, to byla cesta z Běloruska. Bylo byl jen transfer tady. tady. To je transfer, no. A, a američani nám říkali, no, tak to byl, to se ještě nestalo. To, to, to říkali, to je teda velká věc, protože americký prezident svolal eh, radu, ra, bezpečnostní radu státu na 7 hodin ráno. To se stalo jedině, když začínala válka v Gulfu. No, to jo. no a teďka samozřejmě a to tady, má... tady, to, tady, jako by nic, jo, tady nikdo to, ne, to nepochopili vůbec. Politicky. Ne, tady, tady, vlastně, a to bylo který rok tohle? Člověče... 90. -ky. 98 nebo takový. Jasně se ještě trošku pařilo, možná to už se dopařívával, to je 89. ale ještě trošku to bylo. Dělý. Ale samozřejmě prizmatem a očima tajných služeb i naši politici jsou vlastně úplně nahý. Jako, jo, když na tebe nemá kdo co hrát, když prostě vy víte, co to je za lidi, víte, jak to vypadá, můžou lidem kecat, co chtějí, ale, ale vy to víte, jak, jak, to, jak si to ty jako svobodomyslný člověk jako snášel a analyzoval, když naraz se viděl člověk lidi, kteří něco vyprávěli a ve skutečnosti to tak nebylo. Jo. No. Já, to, já, ti to, já, jsem dělal, já jsem dělal management zase tam. Jo? Já hmm. jsem nebyl ten, který přímo byl na kontaktu s, s tím s výkonem, jasně. Jo. Já, jsem, já jsem dělal e, takzvaný servisní útvary, jsem měl na starosti tam, jo. takže to nebyla až moje parketa. Jako. Já jsem se snažil dělat technologický rozvoj. Jako, Ty jsi zase tak... prostě si byl ředitel. Ředitel jsem. Jednou tak, pak tak, no tak to je nejvíc. ale pak Dělal je... jsem to, co jsem uměl. No. No, jasně, organizoval, Hele, ale to není zdaleka všechno. Ty jsi potom byl genial. Jo, ty jsi, ty jsi prosím, jsem po celou dobu. počkej, tak ty jsi z nějakého důvodu řekl na policii čau. Proč? No, v e, 05, no. byl, byly technoparty v chrám, v těch, jak, se jmenilo, to, někde u dálnice byly technoparty a tam zasáhli nebývalým způsobem policajti, byla to zálež, z, zajistil, k tomu de facto paroubek. Ano, to se říkalo. Ale hlavní převodovou pákou byl Bublan k tomu. Jo. František Bublan z ČSSD, jo? Franta Bublan z ČSSD, a který byl tehdy ministrem vnitra. Jo. A, Co a tam, řekl, rozbité je. A tam bylo, prostě, tam bylo prostě, najednou jsem si říkal, já jsem to jako, jako věděl, jak to tam, jak to tam vypadalo, že jo? To, to, to byl skutečně masakr, jako... Fakt je, jako jsi... Hodili do auta, jim hodili kouzlové granát, jo, slznej granát, jim hodili do auta, jako jo, a takový prostě... To bylo jako listopad 89. To to že, tam, to, že tam někdo nezazval, jo? Hmm. Když do nich najížděli těma autama policejníma, to byl zázrak, jako. A já jsem si říkal, hele, ty ty budeš stát někdy v téhle pozici, v které jsem, tak budeš někdy stát proti těm lidem, kteří to jsou tvoje lidi, to jsou tvoje kamarádi. No a tak od té doby jsem už dělal takový tahy, abych se mohl zase na druhé straně dostat se z tajné služby. Z vysokých, byl jsem poměrně vysoko v té hierarchii, jo? tak dostat se z té tajné služby to není sranda. Víš. Tam se, tam se odchází buď to v klepetech. Buď to na lafetě nebo pod ní. A nebo pod ní. No, jo, jo, jo. no, no se říká, že z téhle služby se neodchází. No, úplně vlastně. no, no. Tak mně ale... se to podařilo, teda, jo. ale e, pak jsem si dal rok pauzu, protože ty, ty informace jako zestárnou za rok. tak jako, jo? Hmm. To se tak jako Tak jsem rok nikde nedělal, nic jsem nedělal s nikým. Jo? Tak jsem měl tu pauzu, abych nedráždil. Jo? No, protože tak jako si myslím, že tak jako číhali, komu, se pro, komu co prodám a tak jako, jo, jo. A nikomu se. jsem nic neprodal, se. jo. nikomu jsem s nikým jsem nekomunikoval, jo. Takže, jsem, takže jsem z toho Vyklouks, vyšel, vyšel, jsem z toho bez ztráty kytičky. A pořád nosíš nůž v botě jako kdysi? Ne, už nenosím nůž v botě, nosím uh, Tejzer v tašce. Taser, o, tak to je lepší. Hele, a co ještě, když se dostaneme, vlastně, aby jsme to uzavřeli nějak jako historickým exkurzem, jsi genealog, který sestavil váš rod, že jo, stárků, 400 let zpátky, jak jsem se doslechnul. Už víc. Ještě jo, a kde, odkud jste se vzali? Uh, odkud jsme se vzali, to nevím, ale v roce 1574, je záznam, že Jiří Stárek má svůj statek zaplacený. Jo, takže to byl úspěšný podnikatel. To byl úspěšný. A vidíš to, zase to byl manažer. <laughs> a potom z této tý sedláckého rodu vždycky vykukovali nějaký takový písmáci. Hmm. Tako, jo. Třeba jeden dělal e, důchodního písaře e, tomu e, se můžu kterému šlechticoj. E, a e, do, nejzajímavější je figura mýho prapra prastrice. Ten byl v, v, národním obroze, takový obrozenecký kněz, jako jo, který se hodně kamarádil se s Dobromilou Retigovou jo, a tak jako, A, a podle mýho názoru měl prsty v těch podvrzích. Aha. No, on se nejvíc, když byl v Praze, dělal doktora... A počkej, myslíš, podvrhy? Rukopisy. Z, rukopisy. Rukopisy, rukopisy, No. On se kamarádil nejvíc s tím Zimmermanem, a to byl skriptor v Klementínu, jo. A to je ten, který našel e, tu píseň svatého Václava. No, tak samozřejmě kluci dali hlavy dohromady, řekli si, hele, trošku těm a Čechům musíme pozvednout sebevědomí, je, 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 jo. A a já, a já to ještě, já to jako, do, do, mám jako nepřímý důkaz, já jsem jeho rukopisy jsem pozbíral a dal jsem je jedný paní, která dělá historickou uh, písmoznalectví. Písmo no. okay. a, a ona mi do, aniž bych jí tenhle story řekl, jako jo, a ona mi do toho posudku napsala, že celý život něco skrývá. Aha, tak vidíš to a skrýval možná rukopis Králové dvorský, možná zelená. On, on psal jako mladý, psal básně hmm. a potom je, potom je tom, jak byl v té Praze, tak přestal psát ty básně. No přepsal něco jiného. Přál drukopisy. Možná, Ale, že to byl on. Já, já, já jsem rád, že jsme jako skončili vlastně v závěru v lehkým tónu s těma Čechama, protože já mám připravenou prostě jednu Magorovu báseň jako na závěr. Jo. Jenom ten... je to její část a je to o Češích a já to miluju, jo. jestli ji znáš. V neštěstí se vždycky v bytě vracím k, k religiozitě. K religiozitě. Jak se však trochu zamydlím, tak se zas ani, ani nemodlím. A to jsme celými. Strašně ti děkuji za rozhovor. Já ti děkuji za milý posezení a po, pobavení. Perfektní. Díky. Ciao.